Můžeme začít? Jsme připraveni? Výborně. Tak. V kategorii šestých ročníků se na třetím místě umístila 6. B. Na druhém místě v kategorii šestých ročníků se umístila 6. C. No je jasné, že v šestých ročnících tudíž vyhrála 6. A. Máme tady pana učitele Levana a myslíte si, že dnešní děti víc tráví času u počítače nebo u počítače? No víc tráví u počítače, protože už to vidíme na výsledcích fotbalu na naší škole, že těžko dávám dohromady mužstvo na Coca-Cola. A když, tak ty hraješ výborně, ale jinak sám to víš, že jsme všechno prohráli. A jak se myslíš, že by to šlo změnit? No tak šlo by to změnit. Asi je to věc rodičů, ale také chybí plácky. Mají málo takových možností, že by si mohli zahrát, kde to není organizovaný. My jsme chodili hrát dřív každý den, třeba někde jsme popadli, ale ve městě těch ploch na hraně je málo a asi se k tomu dali takové jiné věci, drobě a tak dále. No tak mě fotbal, hokej a letos jsem nemohl hrát, protože jsem byl po operaci s kolenem, ale nebaví mě šachy, ani je neumím. A spolkuju to hodně do volné. No tak teď spolkuju hodně na zahradě s motykou, ale jinak Jak mám čas, tak chodím hrát tenis. Nerad jsem vždycky běhal z dlouhý traktě, to mě nebude. Ale na hřišti jsem byl jako klub každý den. Marku, v jakých kategoriích soutěžíte? Soutěžím v kategorii dribbling a běh na 1000 metrů. A jaká kategorie tě nejvíc bavila? Bavila mě dribbling. A myslíš si, že takovýhle sportovní den by se měl uspořádat na všech školách v České republice? Myslím si, že jednou ročně by to nebylo špatný pro ty děti, které jenom sedí v počítači. A jak si myslíš, že jsi dopadl? Tak dribbling si myslím, že se nedopadl špatně. Neviděl jsem výsledky, ale 1000 metrů ještě poběžím. A myslíš si, že je lepší učení anebo sportovní den? Tak samozřejmě, že sportovní den. Takže mám tady paní učitelku Práškovou. Myslíte si, že dnešní děti více sportují nebo jsou více počítače? Tak řekla bych, že to záleží na každém dítěti a na tom, z jaké je rodiny. Některá rodina sport podporuje a jiná zase víc fandí počítačům a technice. A jaký sport vás nejvíce baví? Tak já osobně nejsem sportovní typ, ale baví mě třeba sledovat sport v televizi. A jaký sport vás vůbec nebaví? Jaký mě nebaví? No, asi běh.
Běh na dálkové tratě, to bych myslím nechtěla provozovat. A sportujete i ve volném čase? Hlavně se věnuju takovému vycházkovému sportu se svým pejskem, je to Míša Prášek, trpasličí pejíč. Takže máme tady pana ředitele školy, Zdeňka Srpa, a jak byste zhodnotil dnešní den? Já si myslím, že dnešní den se velmi vydařil, některé sportovní výkony byly opravdu velmi zajímavé, velmi pěkné. Jsem rád, že se děti hlavně snažili a dali do toho všechno, pokud to bylo možné. A myslím si, že i počasí nám přálo, takže dnešní den je opravdu nádherný. A myslíte si, že by se měly takovéhle akce uskutečnit na všech školách v České republice? Byl bych tomu velmi rád, ale bohužel ne každá škola má tak pěkné hřiště, jako máme my. Přesně tak. Sportujete ve volném čase sám? Jo, sportuji, hraji florbal, pokud to jde. A pokud se sejdeme, protože přeci jenom na florbal, co my hrajeme, jak nás musí být minimálně 6. A váš oblíbený sport v televizi nebo je? Já rád koukám téměř na všechno. Nejradši mám atletiku, kopanou a hokej.